já jsem Petra a mám velkou radost, že jste tady zase se mnou u knižního podcastu Zazí v metru. V minulý epizodě jsem vám slíbila, že vám řeknu něco o tom, jaký knihy jsem přečetla během letních prázdnin. Moje finální prázdninový skóre je šest papírových knih a celkem 10 audioknih. Já jsem sice minulý týden v podcastu tvrdila, že jenom osm audioknih, jenže to jsem tam zapomněla připočítat dvě dětský, který jsem poslouchala se svýma dětma během našich letních cest autem a ráda bych vám o nich taky něco málo pověděla. Tak pojďme na to. Začnu klasickýma tištěnýma knihama a vezmu je chronologicky po pořádku přesně tak, jak jsem je četla. Já se vám teda přiznám, že tady mám před sebou takový malý deníček když on to teda není úplně deníček, je to obyčejný notýsek. A já si do něj každý měsíc ty svoje knihy a audioknihy píšu, jenom názvy teda. Jednak mi to pomáhá udržovat si přehled o tom, co jsem vlastně přečetla a kolik jsem toho přečetla. A někdy mi totiž trvá docela dlouho, než se píšu svoje dojmy z nějaký knížky, když se mi to usadí a jsem vlastně třeba schopná o tom vůbec něco říct a než to pustu na Instagram. Takže je to vlastně taky takový můj malý blbníček, řekněme, abych na žádnou mini recenzi nezapomněla. No a jednak je to taky taková moje malá libůstka, kterou si občas jenom tak pro radost listuju a připomínám si atmosféru jednotlivých uplynulých měsíců podle knížek, který jsem v té době četla. Nevím, jestli to máte taky, ale jak existuje hudební nebo čichová paměť, jakože vám písnička nebo vůně připomene nějaký konkrétní zážitek, který s ní máte spojený. Tak já mám přesně tohle i se seznamem knížek, takže když se podívám půl roku zpětně na seznam knih, co jsem v tu dobu četla, tak se mi vybaví úplně konkrétní události, moje pocity, počasí, někde i co jsem měla na sobě. A já si to tímhle způsobem občas docela ráda připomínám. Takže já mám teď tenhle svůj denček před sebou. Začíná někdy v lednu 2021, to znamená zhruba v době, kdy jsem si zakládala svůj knižní Instagram. No a jdem se podívat, co v něm mám zapsaného v červnu. Prázdniny jsem začala knihou od francouzské spisovatelky marockého původu Leile Slimány a ta kniha se jmenuje Něžná píseň. Tohle jsem četla v době, kdy jsem měla obě děti na letním táboře a to teda nebyl moc dobrý nápad číst to, když jsem je neměla u sebe a nemohla jsem si je pomazlit a uklidnit se, že je všechno dobrý, protože v tomhle příběhu jde o malý děti. Ty děti zemřou v velmi ošklivou, násilnou smrtí, a my se pak retrospektivně dozvídáme, jak se to stalo a proč. Nebojte se, tohle to není žádný spoiler. Tohle na vás autorka vybalí už v první větě toho textu. Není to teda detektivka ani thriller, jak by se mohlo zdát. Je to spíš takový psychologický román, co se zabývá společenskou tématikou. Mluví se tu o přistěhovalectví v Paříži, o sociální a rasové nerovnosti o psychických problémech, ale najdete tu třeba i gender tématiku, což jsou přesně ty motivy, kterými je Leila Slimány známá a se kterými umí moc hezky pracovat. Co se mi na téhle knize líbilo nejvíc, bylo to, že se autorka zdržuje jakýchkoliv soudů. Ona jenom nahodí téma, ukáže vám různé pohledy na věc, a svůj názor už si pak musíte udělat sami. Ona vám vůbec nic nepodsouvá. No a já musím přiznat, že spousta otázek mi u téhle knihy zůstala dosud nezodpovězená a ještě hodně dlouho po dočtení jsem na ní myslela. Nemohla jsem to prostě dostat z hlavy. Knižka je to sice útla, má asi jenom 200 stran, ale je po čertech dobrá. A jestli v knihách vyhledáváte ožehavý sociální témata současnosti, tak myslím, že něžná píseň by se vám rozhodně mohla líbit. Další knížkou, nebo spíš teda knížečkou, takovou jednu hubkou na jeden až dva dny, byla Myší díra, kterou jsem četla s několika dalšíma lidma v naší hromadné štafetě. A to je vám taková pěkná akce, o který vám něco povím. Dalo se nás dohromady devět z celé republiky. Každý z nás vybral jednu svoji knížku od českého autora. Českého podotýkám a poslali jí dokola. No a vždycky po měsíci ty knihy rotujou, posíláme si je podle předem určeného schématu. A já jsem díky téhle štafetě dostala do ruky knihy od několika českých autorů, který jsem předtím vůbec neznala a který za to rozhodně stojí, aby se s nima člověk seznámil. Kdyby vás náhodou tahle naše hromadná štafeta nějak víc zajímala, tak se koukněte na Instagram na hashtag hromadná stafeta. No, ale zpátky k myší díře. Její autorkou je česká spisovatelka Simona Votyová a je to krátký vyprávění o životech nájemníků jednoho činžáku, který se běžně potkávají, ale přitom se vůbec neznají. A jednoho dne se jejich osudy tak nějak vzájemně propojejí. Zajímavým prvkem v tomhle příběhu je myška, vypravěčka, která prolejzá jednotlivý byty skrze ty svoje chodbičky a docela vtipně glosuje to, co v těch bytech vidí. A i když se v tomhle příběhu zasmějete docela dost, tak je tam taky spousta životního neštěstí, ale zároveň i dobra v lidech. A je to celkově takový vyvážený, hořko-sladký pohlazení po duši. Jedna moje knižní kamarádka Veronika, kterou na Instagramu najdete pod nikem Les Slov, označila myší díru jako Beckmanovskou knížku, což je docela zajímavý postřeh. A docela dobře to vystihuje vzájemný poměr humoru a životní tragédie v tom textu. Takže jestli máte rádi Beckmana, možná, že by vám myší díra mohla docela dobře kápnout do noty. Poslední knihu, co jsem četla během července, asi v pěti různých destinacích, protože jsem ji sebou tahala z jedné dovolený na druhou, a vůbec jsem na ní neměla čas, ačkoliv teda zrovna do téhle knížky by se určitě dalo ponořit na jeden zátah a vynořit se úplně hotovej třeba až za čtyři dny. Tak touhle knihou je Pět číňanů oběšených v Idahu. To je letošní letní novinka od Jenny Tinghuizhang. To si asi nezapamatujete, já bych to asi taky nedala z paměti, kdybych to tu neměla napsaný. Ale ten titul knihy určitě nezapomenete, jak je výrazný. Knihu vydal Prostor a je to strhující příběh čínské holky, kterou unesou, přivezou do Ameriky a ona po celou dobu nepřestává plánovat útěk a cestu zpátky do Číny. Děj je zasazený do konce 19. století. Je to teda fiktivní příběh, ale inspirovaný skutečnýma událostma a Dost zásadní roli tam hraje rasově motivovaná nenávist bílých američanů vůči číňanům. A já vám o téhle knize teď už neřeknu nic víc, protože si myslím, že by si zasloužila samostatný díl podcastu, takže v nejbližších týdnech tu na vás pět číňanů oběšených v Idaho určitě vykoukne. Mám v plánu vás totiž přesvědčit, že je to skvělá knížka a že si ji fakt chcete přečíst. A když už jsem tady naťukla Ázii, tak jsem v létě taky sáhla po novince z hostu. Jmenuje se Kaligrafie zlomu a napsala ji japonská spisovatelka Emily Itami. Tahle knížka mě zaujala na první dobrou už svojí obálkou. Ona je taková výrazná, modrorůžová, s květama sakur na pozadí nočního Tokia. Je to příběh asi 35-letý Mizuky, která žije v současném Tokiu, je vdaná, má dvě děti, po hmotní stránce se má absolutně skvěle, ale stejně si nějak není jistá, jestli žije ten správný život. Ona jako studentka poznala život v Americe, který kláde na ženy docela jiný nároky a nabízí úplně jiný možnosti než život v Tokiu. A ona je teď jakoby rozkročená mezi západní a japonskou kulturou a vlastně neví, na kterou stranu patří. A cítí se v životě vykořeněná a vlastně nešťastná. Já jsem četla několik zklamaných recenzí od čtenářů, kteří podle názvu čekali nějakou japonskou poetiku a kouzlo kaligrafie. Tak nic takového, prosím vás, nečekejte. V téhle knižce dostanete zběsilý tempo života v současném Tokiu, ale pozor, okořeněný o japonské realie a Krásný kulturní specifika Japonska. Třeba se dozvíte spoustu věcí o japonské etiketě. A to mi přišlo na téhle knize ještě mnohem zajímavější než samotný příběh. V srpnu jsem pak ještě přečetla jeden sci-fi kousek, a to v rámci našeho aktuálního kola klasikomilu, kdy máme čtvrt roku na to, abychom si přečetli něco z žánru sci-fi, takového toho staršího sci-fi. Titul, který jsem si vybrala já, se jmenoval Já robot a napsal ho jeden z celosvětově nejuznávanějších sci-fi autorů, Isaac Asimov. Já robot není román, jak jsem si dřív myslela, ale je to teda povídková knížka. Jsme v roce 2058 na Zemi, lidstvo obydlelo už prakticky celý vesmír a pro výzkumný a těžký důlní práce na planetách a asteroidech využívá roboty. A Občas se stane, že nějaký robot jedná jinak, než se od něj očekává. Jeví se vlastně jako porouchaný. A v tuhle chvíli nastupuje na scénu zkušená robopsycholožka, která za pomoci různých logických operací vždycky dojde k závěru, že robot jedná přesně tak, jak má. Akorát lidi od něj pod vlivem svých zajetých vzorců chování, lidských vzorců chování protýkám, prostě od něj očekává něco jiného. Mně se tahle ta kniha zase tak moc nelíbila po literární stránce. A kdybych ji nečetla s klasikomilama, tak bych ji dost možná i odložila. Ale tahle ta psychologická rovina v uvozovkách, ta mě teda hrozně bavila. Ty rozdíly mezi lidskou a robotí logikou mě opravdu zajímaly. Jenom abyste si uměli představit, o čem mluvím, tak pro příklad zmíním ironii. Když robot slyší pokyn myšlený ironicky, tak ho prostě splní, protože neumí v tom rozklíčovat humor, ani neví, že to ten člověk řekl ve vzteku, že to nemyslel vážně. No a když tu máme mozek, který ironii chápe a vnímá ji jako běžnou součást řeči, což je člověk, a na druhé straně máme mozek, který ironii neumí brát s nadsázkou a chápe ji doslovně, to znamená robot, a tyhle dva mozky spolu musí komunikovat a kooperovat. Jenže jejich rozdílný chápání ironie dostane do konfliktu, tak to ve vesmírném provozu může způsobit značné komplikace. Postava robopsycholožky Susan Kelvinový je vlastně spojovacím prvkem všech těch povídek. Všechny tyhle jednotlivý povídky jsou příklady podobných konfliktů, se kterými se ona během své dlouhé kariéry setkala. Dobrý, no já to ve finále hodnotím celkem dobře, i když k literární stránce mám určitý výhrady. A musím na tomhle místě zmínit, že tématiku robotů za mě zatím naprosto nejlíp uchopil Ian McEwan v knize Stroje jako já. Já toho teda o robotech zase tak moc načteno nemám, jo? ale stroje jako já se mi opravdu moc líbily. Třeba vám tu o nich někdy povím, ale teď to sem nepatří. Posledním titulem, který jsem v létě přečetla v klasický tištěný podobě, je novinka od mladého českého autora Lukáše Bočka. Možná jste knihu zaznamenali, vyšla u Vyšehradu v Erici Tvář a jmenuje se Zahrada mrtvých duší. Už v začátku toho příběhu víte, že v Markově rodině smrdí nějaký roky neřešený a hodně velký problém. Otec mu právě zemřel, sestra už před lety zmizela a matka, to je takový divnotvor, že je si tak nějak sama pro sebe a nikdo jiný ji vůbec nezajímá. Příběh téhle rodiny se nám odkrývá retrospektivně formou deníkových záznamů a dopisů tří lidí. Takže ho vidíme ze tří úhlů pohledu a poměrně dlouhou dobu trvá, než se nám z nich dohromady složí nějaký srozumitelný obrázek. Ono to ke konci do sebe celý zapadne. Výjde najevo o jaký problém se v té rodině jedná a je to teda problém ohromného významu. Ale Musím trochu zklameně konstatovat, že to do sebe zapadne asi tak jako puzzle dílky z jiný sady, který jsou si sice podobný, ale musíte je do sebe narvat trochu na sílu. Všechny postavy bez výjimky jednají podle mýho názoru neuměrně svýmu věku a především pro mě naprosto nepochopitelně. A vlastně celý to rozuzlení mi přijde takový překombinovaný a špatně vyargumentovaný. A Nějak nevěřím, že to vyjde najevo až po tolika letech, a hlavně, jakým způsobem a za jakých okolností to vyjde najevo. Lukáš Boček podle mě umí hezky psát, umí velmi sugestivně formulovat dílčí myšlenky, ale tady si podle mě ukousnul prostě moc velký sousto v podobě dětské psychologie a příběh jako celek podle mě nedrží pohromadě. No, Přiznám se, že do zahrady mrtvých duší jsem šla s úplně jiným a mnohem vyšším očekáváním, ale bohužel to bylo spíš zklamání. Naštěstí teda moje jediný knižní zklamání letošního léta. Ale zase vím o lidech, kterým se to líbilo moc. A víme, že literatura je věc subjektivní, takže to, že já jsem se s touhle knížkou úplně nepotkala, vůbec neznamená, že třeba nezasáhne zrovna vás. Tak, já teď koukám, že tady mluvím už strašně dlouho a to jsme probrali teprve knihy. A audioknihy nás ještě čekají. Takže vzhledem k tomu, že jsem si svoji běžnou stopáž dneska zaplnila jenom knížkama, a to jich bylo jenom šest, považte, tak si ty audioknihy necháme na příště, protože těch je ještě o čtyři víc. Pro dnešek se s váma teda rozloučím. Moc vám děkuji za pozornost a doufám, ostatně jako vždycky, že jsem vám přinesla aspoň trochu inspirace. A jestli vás zajímají nějaké moje další typy na knihy, tak mě najdete na Instagramu jako zazív metru. Mějte se moc krásně a za týden tu máte pokračování na téma audioknihy, který jsem poslouchala o prázdninách. Těším se na vás. Ahoj!